Galaxy Tracker. To je taková hra, kde si sejte své vlastní loď a pomoc ní letíte. To byl ledeskovky. Teď to vidíte. A tak já, než vám to ukázat, tak dám. Tohle tam uložit to od a dám jokovou hru. Vítám tě, budu tvůj nový letový čop někakoliv. Si přivedou tě, takže to vás vám trochu znám. No, tak já dám. Tak pro mě za orska spát. Tomu říkám nadšení. I starý koupřejný nám jsem nějakou jiný to grafik. Tak, postavu účastní můžeme pojít na příč galaxii, přeji nás, kde to bočíhají a vydělej tolik kosmických kreditů, kolik dokážeš. Jednoduché, ne? Máte prodávat pozor, kdybys potřeboval pomoc. Tak takhle se to dělá. Můžu tím otáčet a můžu tím pohybovat. Skladí, jo, z toho si můžu brát normálně dílky další. Třeba takto. Tak nutně já je otočím. A vždycky, jako odkryju další dílek, tak už s ním nebudu moc hýbat. A mám přijat další na svou loď. Ty jsou jednoduché dvojité univerzální přípojky. Přípojky musí spolu navazovat, takže dvojité na dvojité, jedničko je na jedničkové a univerzální můžou být na cokoliv. A nedovolí to udělat špatně. A nic musí být na nic. Je tady vidět. Ale otevřené přípojky, ty jsou povolené a nedoporučovány. To je potom, že potom to dává nějaké mínusy u něčeho a malý a nějaké meteority se odrazí, když tam není. Když tam není to uzavřené. Tak se neodrazí, ale nic má odrazí, ale to je až potom. A máme dát sem kabiny. Tam se dá vždycky dva kosmonauti. Takže já znám sem. Aha, já to mám dát sem. Dělá. Toho dává půl, to do rohu. To dopředu dává jeden a a to se ti dává taky půl. A teď ho má opět sem. Jo, ale tady sem už bych nemohl nic stavět, protože ono by to dělo, by nemělo takové dělat. Motory. To mám dělat sem. Motory. To nemůže být, musí, nemůže to být, může to být jen dozadu a zatím. A musí být nějaký díle, tam nesmí být nic. Ale jde to, kdybych tady udělal díru. Počkej, zadrž, pokud bys teď odhal nový dílek, to by se na tu pozici přivařilo. Kdyby se tam přivařila celá pravá část, už by nebyla dostupná. Vidíte? A teď? Tady, kdybych měl motor a tady bych to obě stavěl, tak tady by bylo vlastně jako volné. Nemusí to být úplně dole. To jsou přemý volné, tam se dává zboží. Do těch speciálních, ale ne, ale v těch normálních bílých nemůžou být červené. A tady může být všechno.
tutaj dobre miejsce. Ja, to jest dobre miejsce pro nakładowe prostory i dzieci to fakt dobre. Ale bezskuteczne, musisz zobaczyć do lepszych dziwki z otwaniem przepsy tobie. One? A ja sam już kuchnął, tak on stawi. Mnie się wždycky strasznie szpatnie to, także... A teď mám vzít dvojité dílo. Na to, aby dvojité věci fungovaly, no se vždy musí použít baterie. Baterie jsou tady tyto věci. Takže a teď mám dát dvojitý motor. Hráči hrají současně. Musím být rychlejší a mít lepší loď. A teďka mám poslední věc na pomoci, já se bych to dal. No jsem tohle hroznal, ale... Pro ty, co to nechápají, tak tohle video mě to naučí. Tak, takto. Ne, ty děla jsou důležitý. Oni nejsou ani, oni jsou hodně důležitý. Důležitý, to by bylo slabý slovo. Skvělý, už jsem si to tam přivařil. Klidně ty otevřené části lodi, to se klidně nechává, ale nikdy to není, ale snažte se, když jste to hráli, abyste jich tam měli co nejméně. Jo, on už bude první. Takže já musím teď rychle dostavět, to je to již na čas. A ono to jde hrát i v modu, kde není čas. Nefunguje to strašně složitě. A potom se, a potom v dalších videích budou hrát příběhový. Protože tady tenhle není zase dobrý jako to. Takže já teďka rychle dostavím. Klidně takto, tady nejsou, tam jsou ty nejjednodušší karty, co jsou, i v té deskovce jsou taky nejjednodušší karty. Oni jsou označeny hvězdičkou. Tak jsme postavili své hodně, pojďme si dát závod do cílové stanice. To jsme měli jako hodně, no za to, že tam ty trubky doručíme, ale to není hlavní zdroj trakerských příjmů. Trakéři doufají, že nějaké zlíhle peníze vydělají cestou. Let 16 dál počtu karet, co je tady. Všimni si, že máš na letové dráze trochu náskok, to protože si se jedí dokončil první. Jenže on vás vždycky a teď dobře poslouchej, tohle je důležité během letu se vždy diví na hodní řádek, kdy spěle je. Neuzle ti říká, co od tebe čeká, nevím, výukové vize i později během hry. Dobrá, rozumím, dám. Nic jiného nejde. Tady se můžu koukat na obvy. Tady mám, mě se to špatně dělá, ale tam je i řádek, na kterém jsou, jako co se myslelo, jestli mi, jo takhle z toho, jako jestli se mi něco. Tady se zrychluje, jestli se mi něco, jestli přišel jsem od dízele, jak získal zboží. Jo, teď se brát zboží. Dobrou vždy, se kterými se potkáme na letových kartách, jsou různých typů, někdy je dobrá, někdy je drsná. To je zrovna dobré na těch letách, můžeme založit nějaké hodnotné zboží. Tak, já si vyberu tady takhle a mám tady na to zboží. Podívej se na mou hlavou na těžce nic zboží. Když nejcejší zboží je na
zbudí dopravní. Naštěstí jsem ti poslal i nějaké speciální červené nákladové prostředky, aby se bylo červené zboží doložit. Takže já si vezmu toto, on si mi nevezme nic. Číslo vpravo dole na letových kartách říká, kolik letových dní ztratíš, když využiješ příležitosti. Já jsem nepřistal, ty se zvládl, já jsem musel za mě, ale za to máš celý náklad. Hráči, který jsou na letové dráze vpředu, dostanou dřív šanci využít příležitosti, ale také musí příčil nepřátelům. Ale teď pojďme umít si náklad na tvou loď. Tak jsem, tady je volná prostora tady a je to, můžu si... Další důležitá věc, co bys měl vědět, kdykoliv se můžeš podívat na podrobný mobil, každý domů si stačí na ní ťapnout. Tady je to vidět. On si vzal... On se to samozřejmě. Vidíš, té karty může využít jen jeden hráč. Já letěl ze předu, takže opuštěl se, jestli se vyraboval já. Na to je potřeba má určitý počet lidí. Letěl ze předu dva letové dny, takže to si zase předu. Víš, jak funguje karta opuštěla sejce. Ano, vím. Takže když někdo má určitý počet lidí, si to může vybrat. To je jako planety, jenže tam jsou lepší věci. A musí na to být ale lidi. Výborně, ale i... Asi je to zásnější. Výborně, ale i kdyby jsi to nevěděl, mohl bych se slunět na podobné izolace kartem, mohli těm nutím na ní. Meteoritický roj. A zakryš, meteoritické roj, jedno z nejobavnějších dobrodří. Když budeme pokračovat, přijdi si prosím informace na kartě. To, já to vím. Malé meteority se odrazí buď od štítu nebo od uzavřené části lodi. Velký se musí sestřelit. Kostky odsouhlasily, že velký meteorit neví. Naši lodi ve sloupci jsou, já jsem v pohodě, já tam mám dílo. Ale ty tam máš dojtelo, takže bys měl třeba baterku, aby se ho nabil. Jak by ti ho meteorit zničil. Takže to výuka je strašně dobře udělané. Malé meteory jsou skoro neškodné, pokud netrví otevřenou přípojku. Dívej se, jak neškodně odrazí od našich lodí. A tento kramí, že má meteor přímo za mnou otevřená přípojku v řádku 5. To by bylo zlé. Naštěstí máš ti, to je ten celý díle, který jsem ti to bude vysvětlit, tam mě před malými meteority ochrání, jsou jako pušo. To je tam ta věc, co teď zasvítila. Takhle vypadá a vždycky ukazuje do dvou stran, která může od malé věci odchránit. A ještě velký, ach, to je další velký meteor, ve sloupce osob nemám žádné dno, čím je proti velkému meteoru, nepůjde jinak, že se zložit se s tím naplým. Ale frajeři, ti lítej bez štítu. Tak co, rozumíš meteoru? Naprosto. Výborně, myslím, že už. Víš dost, aby zbytek karezál bez mé pomoci, nezavaj si předtím po prostě u kartách, to je nezvlášť, uvidíme se si. On ztratil jeden ten dílek, takže se to bude jeden platit. Puštěná loď, já mám 6, takže já jsem mu, takže já je můžu za 2 prodat. Víte proč lidi mají štíty? Protože v té hře oni by nepotřebovali, kdyby je neměli, protože místo štítu si můžu dát něco užitečného, aby je nemuseli používat. Tohle je jezdný prach, to se vrátíme o tolik, kolik máme otevřených částí. A piráti. Já můžu aktivovat dvojité dělo, což udělám, aby se porazil. Jinak jeho by to porazilo, protože on je fakt. A já si dostanu 3 ty, ale o jeden jsem se to... Planety.
A on si nic nebere. A já taky ne, nic ne. Ne, on si něco vzal, on si vzal červenou. Ne, nevzal. Poslepím. Mám jenom jednoduchý motor, ale tam ani nebyly žádné jiné věci. Jir a instruktor. Yes, já mám 20 ončák. Jsou finální výsledky místo toho, abych ti je vysvětlila do určitě další určité člověku. Se vidíš do otazník. Voda hoře. Najdeš ve většině obrazovek. Podobný jdeš na většině obrazovek. Zobrazuje nám jenom té obrazovce. Ty vidět jako znázaný hezčí loď, ztracené dílky, on měl jeden. Jej. Nechal jsem tě tentokrát vyhrát, abych tě pozbudil, ale o to teď nejde, co je důležité, že jsi zviděl nějaké peníze a ne proč do toho jde. Zavřít. No, protože já už mám ten příběh trochu rozdělaný. Já jsem ho jenom dostal se. Jo, a to byla jenom loď číslo 1, existovalo 3. Tak já... Já si dám profile a můžu si vytvořit nový. Budu tam vypadat asi, nevím. To taky není nějaký hnusný. No. Teď tohle je dobrý oblíbenou barvu, je to. To je to vždycky měnit, takže... Když ne, já nechtěl. Chtěl takto pravá nebo levák. Já si chci vyřemenovat. Citron. Vitron. Jo, Vitron. To je dobrý, to je konec tohle videa asi. Ještě vám ukážu trailer. Společnost se mě asi začíná. Mezigalaktická jednička ve stavbě kanalizací hledá odvážné trackery pro dopravu materiálu na periférii galaxie. Takový zvuk. Z našich skladíš. Postav kosmickou loď z kanalizačních trubek. Proleď svý skrz galaxii na místo určení a odevzdej materiál, aby posloužil svému účelu. To jsou astronomy, já zase jsou zase, tady mám. Přihlaš se jako tracker ještě dnes, protože kanalizace je civilizace. A to je konec videa. Tak. Konec. Ještě další videa.